zabiju. Já běž taky. Řidiči, vypněte motor, stáhněte okýnko, pokud čekejte na příchod deputyho. On srazil toho motorkáře, ježišmarja. To jsou idioti. Je celý do prdele. Naučili jste se, kdo vás naučil řídit? Já neřídil, to byl Joey. Ty si chceš mi nasrat. Tak, Joey, sutrem. Pane řidiči, vysupte z vozidla, pojďte se nami na chodník. Já jsem se ani nedolodk. Jasně, to říká každej. Čau, Ricky. Tam nemá být dvakrát. Ale já mám nápad, ký neotáhně tým auto, půjdou pěšky. Ne! Jo. Ne. Tak chceš pokutu ještě jet na stanici? Ne. Tak vidíš. Pojď, já se přeparkuju. Ne, nepřeparkuješ. Za kolik? Myslím na stánky. Sorry. A kde jste? Tady je na zemi. Odemkněte to auto. Brante se, myslím. 834 nebo kde? Jak na počkej. Tom je? Nevím, vypadá mnoho to. Ono prostě vyhodí z auta. Domlaďte ho, no, sraž. Jak my jsme docela daleko, takže bohužel. A po to autku nemáme. Zmlaďte ho normálně. Mám z toho chutí zmlaďte tebe, ty vole. Dobre, tak čau. Proč to odtahujete? Řekněte mi jedinej důvod, proč to odtahujete. No, modré jak šmoula. Tak vidíš. Lincoln 21, 10, 7. Tak to nevážná. Lincoln 20, 10, 7, 10, 7, 7, 10, 7, 10, 7, 10, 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 asi jedno. Složitý. No totiž. Ono pane Parker, Kripsac a Bloods, tak ono jako je víc je gangu, jsou rozprostření. A... Já vím, ale tak sami víte, že Kripsáci vznikli z Bloods, že jo? No ano, to samozřejmě vím, ale taky vím, že Kripsáci už nejsou čistě Kripsáci, ale už nejsou úplně ty zlatíčka medipak. Mezi sebou, že jo? Hnedu proto. Kine, nechal jsi to tahnout už to auto? No, nechal. Tak kdybych chtěl vybrat všechny krypce, které jsou, tak je jmenujeme. Je to Santana, je tady Tenline, je tady MS-13, hledal nevím. Krips, MS-13 Krips, já ten si ze mě už prdal. Takže MS-13. MS-13 jsou Salvador City. Jo, dobrý jsem k***. To vidět, no. Ty vole, za to ještě líp než ty, ty vole. No, cashbani Kripsáci už nejsou to, co by bylo, jako, že by byli spolu všichni. Už jako, jak jsou rozprostřední a všechno, tak... Je to úplně něco jiného, než se bývalo 10-20 let dozadu, že? 30 let, jdeme to. Co já jsem přišel do Crunchu, tak to fungovalo tak, dej tomu, tam mám půlku pod nos. 40 se kamarádili, vole, s Crunchem. Vytáhnete, já mu zkusím mrknout na to tělo, ale on je sedřenej, takže je meska. A ty pod nos, ne? Víš vůbec, jak vznikly Crips? Třeba, že jim dejte hodinu historie. Říkáš, že to je b***a, taky mi to přišlo divný. Tam se víš, jak vznikly Crips? Povídej, poslouchám. Nemám, nevím. Nevíš. Blas nevím. Víš, ne? Jak vznikla? Samozřejmě. No. Tak nám to řekni. Tak bla... Povídej. Co taky neví. Neví prostě. Blácho, já jsem si před hodinou dal, vole, nech mě. Povídej. To je v pohodě. No měl byste vědět, že... Pecka. Samozřejmě. Je to součást svý historie, vole. Jakoby já nevím, co s tím autem, protože já jsem to dával dvakrát ukázal. Jo, nevím. Nechte to pejt. No Bloods byli známi tím, že byli krvelační, dělali p***y, byli schopni ty vole... Hele, nech se to jim dát zítra, výklad historie a... Klidně si přečtu, ať si přečtu vykynu třeba a jedem, já už bych jako šel spát. Tak jedem na sende. Určitě. A v něco drama to celé dáme krásný, to jestli neděli nevím. Třeba, možná. Jako já neříkám, že to je špatně, to je jako dobře, ale oni by to snad měli vědět, aspoň no, ten základ. Já doufám, že by to měli vědět, že jo. On mi řekne, že Kripsáci jsou MS-13, normálně málem jsem umřel z toho. Salvadorce, ty vole. Salvador, no. A víte, čím se jako odlišujou od všech ostatních gangů?
takhle oni začal tím, že MS-13 mají hodně víc kontaktů, co se týče i vzdělaných lidí a podobně. Jako ten rozdíl už je patrný i ohledně komunikace a podobně. Tím bych jako začal. No ne. Že člověk mě... odliší insaně. No odliší no, insaně, že jo, ty lidi. Tak hlavně Salvadorci nejsou černý, že jo. Ale mají tam i černý lidi už. Ne. No už jo, už jo, už jo. No, a víte, no, primárně jsou to furt Salvadorci, oni si na tom ale zakládají, jo. Obecně MS-13, fakt, pane Desperado, vím to. Oni si hodně zakládají na tom, aby prostě to byli Salvadorci, prostě originální. Takže ono to je tak, že Salvadorci, co sem přicestujou a jsou nějak kontaktu s gangem, tak automaticky se spojí s tou MS. A co je důležitý, Salvador, MS-13 jsou význační svojí agresivitou. Jako oni jsou ze Salvadoru, jsou hodně agresivní. A těžký se k ním dostat, jako gangkinet, vem. Tak a hlavní každopádně... důležitý je to, že je poznáte podle toho, že použijí mačety. Aha. Každopádně, co se týče třeba Bloods a Crips, tak je fakt šílený, že někdo to vůbec nezná. Je podle mě jako normální civilisti, tak by měli znát ten rozdíl mezi nimi. Protože už jako nezná ten rozdíl je hodně velký špatný. A stát, konkrétně že? Jako Bloods a Crips, oni mají tak dlouhou historii, tak rozsáhlou, že to až neuvěřitelný. Jo, a tak jako fakt ti lidi by to měli znát. Vlastně, no, ale tak... Teď Bloods byli vlastně ten základ těch gangů, tyjo, tady v Americe, že jo? Já to souhlasím, ale jde o to, že MS-13 a potom i 18 jsou prostě, jak jsou to z Jižní Ameriky. Ty krásu, tak jenom. Jak jsou prostě z té Jižní Ameriky, tak a jakož Jižní Amerika je hodně prošpikovaná kartely, tak tyhle ty gangy jsou hodně agresivní, jo. Prostě používají mačety, protože většinou v Salvador, jak jsou tam pralesy a velký lesy, tak používali se prostě ty mačety jakoby na prosekávání a díky tomu získali prostě i tu znalost a používání těch mačet prostě třeba konkurenční gangu musí ruce. On je dobrý, že tady u nás MS-13 nejsou tak rozšířený, naštěstí. Mm-hmm. Ale to máte stejně jako Blask, oni vlastně taky nejsou jiní, že jo? Oni taky jsou schopni lidem jako blížit hrozně moc šíleně. Na MS-13 můžu poslat krásný dokument. Abych byl upřímný, tak jak jsem dostal pod své ruky ten Gink Unit, tak jsem koukal fakt na spoustu dokumentů. Co se týče Blask Crips a celkově na tohle, tak já na to rád koukám, mě to hrozně baví. Tím, že už jako se tomu věnu jako i tady ne, MS-13 nepatří. Tak mě baví se tomu věnovat, abych měl nějakou všeobecnou znalost. Takže jako já se na to rád podívám dneska, jak skončíme s patrolou. Jasně. Ale třeba víte, co je největší, obecně největší gang? Největší? Nevím. Ty? Pekelní anděle, hele, Angels, motorkářský gang, je největší, má nejvíc poboček po celém světě. Tak on je roztahnej, no, hodně. Jo, je přesně. Není tak výrazný, ale je hrozně roztahnej. No, pozor na to, to je nejznámější motorkářský gang a je nejrozšířenější. Já ho znám. On byl i v Evropě, že jo, kolikrát. No, přesně tak. Jakoby, konkrétně, když jsem byl na stáži třeba v srdci Evropy, v centrální Evropě. A tak to, tak to taky právě. I to, i vedle, ty jak se jmenuje, v Česku tak byla. A lidi tam oslavovali, jak by se nic nedělo. Ruce! Slez ty motorky! Letí si na zem! Ty vole. Na zem, dívej. Kletni si na zem! Ale vždyť v klidu, klidni se. Co se tady stalo? Povídej, mluv. No oni po nás střelili, tak jsme kropili na zpátek. Dubo vás střílelo. Nevím, jaký auto po nás střílelo. Jaký auta? Černý Gesko a bílá Bentayga. A mě i přede vsi remu. Máš svou chačku? Mám, no. Máš zbraň? Nemám. Dej mi tu zbraň. Dám. I náboje. Dám ti to všechno, neboj.
Na Salvador, no, ty to moc tě říkám, ale to nebude tři pod Mexiko. Jako 18, pár, myslím, patří Mexiku. Bránit, jo? No tak... Máš ji legálně? Nemám. No tak vidíš. Dej mi tu bouchačku. Máš ji bouchačku? Nemám, pane, nemám. To tu je každý den doslova, že prostě nás tu kropí nějaký tohle bentajgy a tu ty kraviny prostě. Tak volejte policajty. No to tady jsou. Tak to nestíháš, to prostě přijedou, vykropěj a odejdou, že? No pecka, no, tak si jsem na něco vyjde kamery. Jaký auto to bylo ještě, no? Zikám, co je Zikám? Mluv ty vole jak pořádný Američan, ty vole. No Piso, tak jsem přistěhoval. Piso, to jaký Piso, ty vole, řekni p***o, ne? Jak mluv ty? Bílá bentajga a gečko. Držubu. A nevíte, kdo to je? Máte s někým sporu nebo něco takového? Ne, ne, oni nás sem prostě jen tak chodí kropit. Bílá bentenga. A Gčko. A Gčko, černý. Barva. Jo. Taky bílá? Ne, černá. Černý. Černý. Gčko, černý. A bílá bentenga. Hele, ty Američané, drž hubu. Tak co, tak jak mám mluvit? Ty zízalo, ty drž hubu prostě. Co, jak mluvit? Ty vole, mluv jako Američan, jaký který se sem přistěhoval. Jaká no ty jsi přisíhoval, tak ukaž mi zelenou kartu. Na občanství. No, hej, no jsi ukaž Američan. No prej občan, typický Američan. Kartu? Tak já jsem se tady narodil. Narodil, já bych vám jenom řekl, že to je tupen, co mluví. Jo. Tak mluv normálně, ne? No nemůžu, tak. Tady ten mluví, jo? No, tady ten, to je zízala, jo? Ne, já nejsem zízala, já prodávám nudle, udo nesechno. To mě, co prodáváš, prosím tě? Udo nudle, sechno. Ty prodáváš nudlícky a kočičky prodáváš taky? Kosici jazycky. Kosici si jazycky, ty vole, tohle je konec normálně, já bych střílel tohleto, fakt. To je motorkář, vole. Motorkáři mají večer, ještě. Hele, poslouchejte, já jsem si představil motorkář jako ty vole, jsem takový drsný chlap. A přijdete tady a tady si šíte stop, chci si smět, chci si sála? Pane Parker, nechcete trošku utlumit volumen na svých hlasivkách, všichni už mi rvete hlavu. To je jedno, chci si smět, chci si příjem? Chci sála, ty vole. Jestli se zprdám. Dobrý den, představte si, že vás nemáte za svůj motorkář nasranej a že dáte si kusy si nudličky. Sumpa, dáme sumpa, sumpa. Sumpa, dáme slevu, dobrý zákazník. Susi, pane, susi. Ty vole, to je tak. Ale pak prostě říkám, přijdu, slyším, vidím motorkáře, chci jít za ním a říct. Čau, jak se máš, ale asi čiš, chcete od něj slyšet. Čau, mám se dobře. A tohle týpka to uslyšíš, zase mám dobrý sen. Jo, to je přesně, vidím motorkář, říká si, jo, nazdar, ty vole, jak se máš. A on, vždycky jdeme, dobrý se vám, pojď, kočičku nebo pisionko. No si jak nemáme, pane. Co nemáme a to dodáme. Ty kráso tohle. Ježiš, tady z toho. A p***u, jedem. Mějte se. A podívejte se, jakou mají typickou prostě motorkářskou motorku, prosím. To je konec to p***. Jo. Chcete to ještě dneska řešit nebo? Dajte na sende. Jo, já jsem právě byl bez mluvit. Tak to je konec tohleto. Takže kolik těch zbraní máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dobrý. To je dobrý úspěch, 9 zbraní z toho.